A lidi, vítám vás jak Plníček. A dneska hraju na tomto survivalu UPA, takže uvidíme, jak si poradíme, když máme opravdu jako... Prostě tohle věci takhle, máme věci krásně, prostě jako nejlepší jsou motiky, že jo? Jako, no, prostě jako fajnový věci, tak uvidíme, jestli tam tím směrem najdeme nějakou vesnici, jdeme tam! Ahoj lidi, vítám vás jak Plníček. Dneska vám ukážu konec světa. Nevím, jestli jste už viděli video, ale prostě napíšete tohle. Samozřejmě, pokud jste v normálním světě, tak doporučuji tady místo toho psát 80. Tady to. Tady desítka prostě přepíšete na 80, ale když jste na dokonalý rovině, tak podle toho, jako podle nějaký se víste, tak já třeba hraju teď na 10. Takže jo, vidíte, půjdeme na chvíli, o, špatná strana, plololo, ne, ještě, a tudy, správně, tady je konec světa, nemůžete takhle ničit bloky, co, já, ne, tohle bych řekl, že taky, o, ano, vidíte, že, moment, já jenom, vezmeme si na chvilku jenom, píst, a něco vám ukážem. A ještě možná paku. A redstone. Dáme si paku. Dáme si paku, kdo je větší silda. A jako, co bych řekl, prostě takhle. Takhle. Tady to nemůžu už položit. Takhle. Takhle. Do prčic! Co to má být? Jo, to je vlastně nový snapshot, nevím, jestli to je pravda, ale nějak redstone na konci blbne a bloky, pokud se napletu, takhle jako zmizej. Kurde. No, vidíte, úplně takhle zasekaný na konci světa, to fakt jako blbne. To by fakt měl Minecraft dodělat. Vidíte, že tady normálně jako by nemělo být prostě ten redstone normálně... To prostě vypadá jinak, prostě hrozný, redstone je velký, plná blbost. No nic, co vám chci ukázat je vlastně prase, si vezmem. Budu rád, že prase tak úplně neblbnou, to jsem testoval a dívejte, co se s ním stane. Spadne. Prostě, konec světa. Můžete nic vidět, samozřejmě když půjdu ještě níž, tak uvidíte tohle. A promiňte, že mám zaplý tohle. No a prostě jako... Dívejte, dám se pár bloků. A jsou pryč. I když já bych to radši měl ukázat zde, protože... A vidí... To... Jo, vlastně tohle je konec světa, kdo vlastně nemůžete pokládat bloky a písty, taky s tím nemůžou změnit. Co však nevím, jestli můžete použít MC Edit, ale to teď nebudu dělat, protože... No nevím, prostě divný věci se tady dějou. Jděte, položím redstone a už je velký dva bloky, fakt jako takový divný. Prostě to vypadá jako, no vypadá to jako mod, nepoznáte, kde je redstone. Teď ho nevidím zase. Pane bože. Prostě jako, normálně by to... Fakt jako, ale vidíte. Vlastně takhle. A vlastně jako... Prostě nechápu. Prostě... co se tady děje je hrůza. Tak... nevím, co se tu děje. Tohle, ale chápete, konec světa, to je něco, co jako prostě Mojang nedodělal. Vím, že tohle jsou jedna pětky samozřejmě, jedna v osmičkách by měla prostě jako končit zem, že prostě vám to kýkne z vašeho světa nelegální pozice, nebo tak něco. A pokud si slyšíte, můj brácha teď hraje Team Fortress 2. A já fakt nevím, co, jaký bloky by tady mohly být čílený, snad už jenom dort. Zase ten dort byl do... Proč je dvoublokovej?
Takže se vsadím, že postel bude taky divná. Dveře by taky mohly být. Postel je normální, ale dveře by možná mohly šílet. Ne, dveře jsou taky normální. No prostě všechno divný. Je prostě jako divný prostě tady Minecraft. Je to, já spavneme si. Vidíte, já prostě jako začnu takhle padat, kdybych sem dal slípku. Tady vyčistíme, vidíte, úplně takhle jako začnu padat. A teď jsem vlastně zničil ten redstone před chvilkou, no a zase zabugovaně ho tam dáme, vidíte. Na malý to neplatí. No vlastně nemusíme, stačí, když je takhle odflákáme. Mazej prase mimo svět. Ale jak tam úplně šlo, jako kdyby mě poslouchal, vidíte, a tady jako takhle můžete přes to shiftovat. Prostě si na to dávejte pozor. No dobrá, když jsi mimo svět. Vidíte, bum. Samozřejmě pokud si, můžete na to udělat i dobrý jako tajnou skrýž. Prostě, ano, takhle. Můžete to udělat tajnou skrýž, teď jestli se mi povedou moje parkour skilly profesionální. Ha! Jo, vidíte, takhle se můžete sem dostat, teď já tady, vidíte úplně. To je vlastně fakt jako coolová věc, vidíte, třeba si tady můžeme dát ty diamanty. Můžete udělat tajný skrýže, easter eggy nebo troloviny. Nevím, jestli to možná bude fungovat, ale možná by to mohlo fungovat. Vidíte, tady přes ty diamanty nemůžu, i když tady není nic, to vypadá, ale prostě když kopnete, tak vidíte. No, pěkný. A já nevím, jestli by v MC editu fungovalo. Jako, já už tohle nechci vidět. Já už tohle fakt nechci vidět. Moment. Ano, už jsem to pochopil, ty blok... Moment. Ano, za... Ty jo, tohle mě fakt štve. Tady nějak co se stane, když to položím sem? To nebude vidět. Ne, fakt nevím, co se děje. Jo, moment, tohle je klasický textur redstone, to je to jedno to... Takhle se to mění vždycky tady. Takhle, ty vedle sebe se rozšiřují tam a už nevím. Prostě... už fakt můžu udělat jednu věc. Prostě to tu šílenost divnou vyfotit. Oh, já nevím. Horší to snad být nemůže. Minecraft je divný dost. Prostě tohle ho překonává. Vidíte, neviditelný redstone, fakt nechápu. What the outer hell. No, tak můžete si udělat takhle jako s tím blbiny. Jako fakt nechápu, co se tu děje. No jako fakt tohle není normální. Tady ta část světa není normální. Tady je redstone. Proč to nemůžu položit? Ne, já... No, aha. Něco bylo. Vidíte, takže jako teď můžu udělat jako takhle šílenou fotku divnou. No, konec světa prostě jsem vyfotil. No a to je všechno, co bych udělal jako... Bye bye lidi! I see you next time. Promiňte za angličtinu.